krásný svateční den přejeme. Sámínkama nech ty svoje vysněné, že máš svoje vysněné nechty? Ukáž ty nechtičky, ty jsi fešanda, tetovaní, pojďte se ukázat, jasně. Tak, připravujeme se na Ježíška k babi. Jsem říkal, že to tady je jak u Kevina, jsou doma. No to nevylezí všichni, no. Tak a nikdo nestratí letenku. A dejte 5000 lajků. Přidej. Dostal jsi šalu, že? Jak jsi mi říkal? Jo. Předtím na tom videu, no? Tak jsi fakt dostal. A ty mě musí dát 5000. Ty jde troška říš. Tak už jsme tady všichni. Má tady, ale to mám ty věci. Naštěstí to je kousek, nechodíme nikde daleko. Sváteční procházka 200 metrů. Co? Teďka? Ještě jsem neviděla. Máš ty špinavé kolena? Lali jenom vyleze ven, tady po dvou týdnech skoro. A ty tu tkaničku ještě tam taháš. Sami? Těšíš se na darečky? Ti jsem tu tež, ale mám ty oči. Zase se nebudu úplně dvakrát točit, protože to vypadá hrozně, no. Mám tam zanět. Zase. Tak už jsme tady všichni, ne, babi, to bylo naštěstí velké. Ne, nemůžeš, musíš počkat. No, tak co jsi měla vědět u nás na verandě? Tady si to pošel. Počkej, Sami. Pojď, Sami, vydrž. Tak, babi, tu mám darečky taky. Tady dám. Tak, počkej, musíš počkat. Tak, taký stromeček velký. Sami. Někdo byl hodný. Why?
obalíme věci, saky paky a půjdem. Jdeme domů. Počkej. Je to venu. Jdeme. Pusti to. Tak a my máme cestu ještě ke tchýni. Já volím. No, tam se podívat, protože jsme chtěli prostě v jeden den. To je tak. Ty si nepamatuješ, jak se jmenuje? An. Andrea. No. Mínko? Mínka se bojí. A pak půjdeme domů. A zítra se těším na zase na takový klidný den, když dneska celý den v trapu. Holidays and cheer, but now I got my eye set on you. I'm not gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the voice. Oh, I've been trying to tell you in every way, but now I'm getting done. I'm not gonna wait. And right around the mistletoe, I'm gonna let my feelings show. Tak my už jdeme domů. O druhé babi, taťka tady nese. No. A holky, si sem nějakou skladají ty hračky. A půjdu spát. Tady vezme hovno. Ne, tam, kde tam mají? Já ji nevím, že to je. Tak. A mě oči řežou, že už se těším, že zavřu ty oči. Aha. Tak jo, no mám. Tomáš. Tak, já teďka jezdím po celé lékárně. Je teda po celé lékárně. Po celé porubě kvůli antibiotikám, protože Roli dostala silný zánět. A aby neskončila prostě v nemocnici, tak ho musí co nejrychleji začít brát. No, takže sranda. Tak jsem se hnala za ochranu. Ochrana. Ještě jdu do obchodu. Takže na kakulce. Tak, já už jsem doma i z obchodu. No, ještě jsem se stavila pro polívku. Teďka mi minule ukazovala, jak jsme jedli to fo, tak to je výborné, to zbožné sámínko, ale ještě mi výbornou pekingskou. Tak jsem mi to vzala i Marcelovi, ať vyzkouší. A mám tam uvařený oběd, což je úplně super, už toho lítání mám úplně pokrk. Brkotám, natáčím, ať si spojím nějak ty videa, protože nevím, co z toho vznikne. Dobrý den. Opatrně, tam polívka. Tak já jsem kupovala ty polívky, to je omáčka, kečup a brusinky. A tady na mě čekalo toto. Marcel kuchtil. Jsou brusinky a to je asi kečup. A tady v tom mám bude co? Hermelín. Že jo? Mňam. Ukážu. Jo, brusinky, jsem říkal, že je černý. Brusinky, mňam, ale to ani nesním, ale. Já mám, jsem vyhladla úplně všelé. Tak dobrou chuť, ale Linka ta leží. Jinak naše celé dny teď vypadají takhle. Žela jí leží s hračkou. No, a prospí skoro celý den. No, tak to je úplně to nejlepší, co můžu udělat, aby to porazila, no. Bacil hnusný. Čo?
Taková? A ukaž jej, jaké máš nalakované nechty. Já jo, bílej. Počkej. Tady máme profi. Tady, mamko, my jsme vkupučili i tvoji krabičku. Tam pěkně prsty a jde bomby. Sami, ty sama? Jo. Tak nekoukej na mě a koukej tam. Tatko. Nic moc. Ježíš. To nemůžeš ani vidět. Ježíš.